V bráně tu mám Alisona, tady jako za mě nebyla jiná volba. Alisson je nejlepší brankář na světě už asi jako třeba 3-4 roky v řadě. Občas se tam k němu třeba připojil Courtois, dejme tomu Ter Stegen, ještě tam můžeme třeba započítat Neuera, ale Alisson tu světovou extra třídu předvádí už několik let v řadě, takže tady je to jasný. Obrana. Napravo to má Frimponga, z Leverkusenu je fakt skvělej. V posledním jako roce neskutečný. Minulou sezónu tam měl nějakých 5+4, teď tam má zase nějakých 4+6, takže jako ta jeho produktivita neskutečná. Funguje i směrem dozadu, Leverkusen to teď drtí v té Bundeslize, takže Frimpong je to určitě jako zaslouženě, ale klidně by to mohl být Trippier, který měl skvělou minulou sezónu, ale zase mu nevychází tato sezóna, takže spíše to vidím toho Frimponga. Stopeři, napravo Saliba, myslím si, že já tu jako zaslouženě, Arsenal jako třeba mu nevyšlo to jaro, když hrál o ten titul a měli to dotáhnout. Teď zase jako se ta obrana trápí, ale pořád jsou, dejme tomu, v souboji o titul. Jo, Saliba měl jako povedenou sezónu, povedený rok, takže Saliba podle mě patří do týmu roku. Dal bych to i Van Dijka, ten teda neměl dobrou minulou sezónu, nebo byl průměrný, něco takového, ale jako v této sezóně je jasně nejlepší na světě a má velkou zásluhu na tom, že Liverpool hraje o titul, takže tady určitě patří. Co se týče stoperů, ještě jako možná by to mohl být Kim nebo Delight z Bayernu, maybe Rudiger, ale to je asi tak všechno. No. Takového Araucha bych tam úplně jako necpal. Nalevo Grimaldo, na obou krajích obrany mám beky Leverkusenu, to je zajímavý, ale oba jsou prostě fantastičtí. Grimaldo vlastně hrál ještě minulou sezónu za Benfiku, ty jeho čísla byly insane, podobně jako v případě Frimponga. Grimaldo měl nějakých 7+9, něco takového. V této sezóně má jako podobné čísla, možná bude mít ještě lepší. Nějakých 5+6 má. Takže jako oba krajní beci Leverkusenu jsou neskuteční. A u Grimalda jako těžko říct, už je mu 28, takže ten velký přestup, jestli vyjde, těžko říct, ale Frimpong ten půjde do nějakého velkého klubu za jako strašně velké peníze. A jsem zvědavý, no, za kolik ho nakonec Leverkusen prodá. Defenzivní záložník Rodri, hele, pořád asi je to jasný. Rodri byl v minulé sezóně zase jako nejlepší na světě, na svém postu. Tato sezóna je slabší, jak týmově. Manchester City není tak dominantní, tak z hlediska nějakých osobních výkonů, ale jako pořád je skvělé, jo. Jako možná bychom tu mohli zařadit třeba Rice, třeba Kimicha, ale pořád si myslím, že za tento rok, za rok 2023, byl Rodri prostě nejlepší. Záloha. Bellingham, jasná volba. V této sezóně zatím nejlepší hráč na světě. A pokud si tuto fazónu udrží, tak by měl vyhrát zlatý míč. Myslím, že v této sezóně už dal skoro 20 gólů. Vede tabulku střelců španělské La Ligy, což je prostě insane. A jen díky němu je Real tak tam, kde je, jo. Hraje o titul. Ten titul je velmi pravděpodobný v La Lize a
může vyhrát i Ligu mistrů. Bez něho by Real byl reálně poloviční, takže Bellingham tam určitě patří. A pak tu mám ještě Odegaarda, to byla jako těžká volba, ale protože jako nenapadl mě úplně jako nikdo lepší, jo. Přemýšlel jsem tam, že bych tam dal Griezmana, ten by se tam hodil víc, ale Griezmann hraje útok, jo, hraje v útoku, takže toho tam dát nemůžu. Kevin De Bruyne chyběl jako celou tuto sezónu, nějaké 4 měsíce v kuse. To jako nedává smysl ho tam spat. A pak už mě jako nikdo moc nenapadal, no. Nějaký Foden, Firth z Leverkusenu, ale ten měl jako zase na jeho poměry průměrnou minulou sezónu. Takže jako tohle je kontroverzní, ale já to mám prostě Odegaarda. Minulé sezóně byl insane. Jako za mě. Nevím, jestli jako nejlepší střední záložník nebo kreativní záložník na světě, ale měl nějakých, nechci kecat, jo, ale nějakých 15+7, jenom v Premier League. Což prostě jako na to, že hraje středního záložníka, jo. Fantastický. Tato sezóna je slabší, má nějaký 4+3, ale herní výkony jsou stále top, takže já bych ho do týmu roku prostě dal. Jo. Je výborný, je rozdílový v Arsenalu, dokáže dát krásný góly, jo, patří tu. Útok. Tady je to docela jasný, napravo Salah. I když prostě Liverpool neměl dobrou minulou sezónu, tak pořád byl produktivní, pořád měl výborné čísla. A v této sezóně, když to Liverpoolu jde daleko líp, tak má ty čísla ještě lepší. Vlastně má 12+7, takže se podílel na 19 gólech a Liverpool dal 37 branek, takže 50% gólů vlastně zařídil Salah, což je jako insane, no. Takže Salah je v této sezóně nezastavitelný a má tu své místo jako naprosto po právu. Střední útočník Haaland. Já bych to asi spíš dal Kanea, ale to je moje osobní reference. Ale i ten Haaland tu může být, proč ne. Měl fantastický rok. Možná byl o chlup lepší než Kane, ale mně se ten Kane zase jako líbí, že nedává jenom góly, ale je i playmaker. Ale jo, asi spíš Haaland, takže Haaland úplný goat. A nalevám Mbappé, Paříž jako zase nic moc v Evropě nepředvedla, ale Mbappé byl zase jako úžasný. Dokazují to i jeho čísla, jeho výborná produktivita. Takže i tady jako je to místo v týmu roku naprosto zasloužený.